Barbara, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Vítejte u dnešního videa. Možná jste si toho už všimli, ale nedávno to byl rok, co jsem si založil kanál na YouTube. Za ten rok jsem zjistil, že prorazit na YouTube není vůbec lehké. Až teďka po roce mi začaly přibývat odběratelé a zhlédnutí. Jsem moc rád, že mě podporujete a doufám, že to tak bude i nadále. Chci vám moc poděkovat, že mě sledujete a proto jsem přemýšlel, jaký udělat speciál. Napadlo mě, že vám poradím stránku, ve které najdete zdarma filmy a seriály. Ta stránka se jmenuje Bombuj. Na této stránce najdete jak filmy, tak seriály, které měly premiéru v kinech před pár dněma. Ale jsou tu i filmy, které běžely už dávno v kinech. Vážím si každého komentáře, který mi napíšete, a proto doufám, že mě budete i nadále podporovat.